je to Emmerich Rath Cup, mládežnický fotbalový turnaj, který uspořádají německý fotbalový klub v Praze, DFC Prague, a zároveň shromáždění Němců nebo německých spolků v České republice. A je to první taková akce z našich řád a my jsme hezky trefili do největšího vedra tohoto roku, ale přežili jsme to, byl to zajímavý, byl to skvělý turnaj, padly góly, kluci měli radost, nic vážného se nestalo, tak to je dobrý. Pohár na fair play, protože hráli krásně fair a jsou to statečně kluci, jsem to statové Jungs, Mongagu a Usinada. Tak jsme se zúčastnili mezinárodního turnaje Emmerich Cup a přivezli jsme nový tým Mongagui, nový hráče, novou generaci hráčů, kterou společně s Járou budeme vozit po turnajích a v budoucnu i ty turnaje budeme vyhrávat. Dneska jsme skončili čtvrtý ze čtyř týmů, ale vyhráli jsme cenu Fair Play, což si já i Jára ceníme možná víc než první místo. Hlavně a důležitý okamžik, ti nejmenší dneska vybojovali svůj první gól a to si myslím, že je úspěch. To je nakoplo, semklo a udělal to z nich rodina, tým extrémně silný. Šlo i vidět, že kluci bojovali jeden za druhý. Jsou to kluci z Ústí a z Ostravy a jsou to v podstatě kluci, kteří hrajou na našem plácku v Ústí nad Labem. A dá se říct, že některý z nich jsou bratranci a prostě je to prostě parta kluků, kteří se pohybují na sídlišti a chodí do Mongagui a do Rapidu. Tak. V Ostravě jsme na tom vlastně skoro stejně a zase jsme z nich utvořili rodinu. Takhle to děláme vlastně celou dobu a jsou to 12-letí kluci, 10 až 12 let a tady je máme. Tak pojďte. Historicky první střelec Mongagua žáků na turnaj Emmerich Cup. Jméno. Rudolf. Druhý střelec tady. Erik Horváth. Samozřejmě Horváth. A co kluci, jak to vyhodnotíte? 10 z 10. 100 z 10. Tak jo, si myslím, že to bylo dobrý, ne kluci, co říkáte? Jo. Užili jste si to, ne? Jo. A chceme pozvat fanoušky Mongagui na turnaj, na který jedeme společně s Járou. Já beru tým z Ústí dorostenců. A já dorost z Ostravy a jedeme na mezinárodní turnaj, jeden z největších v Německu. Do Lipska. Takže 7.7. se tam uvidíme. Mongagua navždy. Tak. Mongagua! Mongagua! Mongagua!